Nezvládli jsme to utkání a jsou tam, je tam pár aspektů. Speciální týmy, naše přesilovka nebyla efektivní a naše oslabení dostalo 2 góly, co nás stálo utkání. Je to samozřejmě dva týmy, které bojují prostě desperate se dostat zpátky z téhle situace. Kladno se to dneska povedlo nám. My jsme očekávali před zápasem, že dneska to bude víc boj než hokej, což si myslím, že se potvrdilo, že tam bylo dost nepřesností, bylo to poměrně nervózní z obou strán, ale my díky tomu, že se nám podařilo využít 2 přesilovky a Bouzí podal fantastický výkon, tak díky tomu jsme ukončili tu nepříznivou sérii a jsme šťastní za 3 body.